My k přátelé už nikdy nebudem. A jediná věc, co se stane, tak umřeš. Klíčníka nemůžeš porazit. Ty nejsi nic jiného než stvořitelova loutka. Zlaťák tě zajmul? Ne on, ale nějaký jeho lidi. Můžeš mě říct, jak jsi dostal zase ke Zlaťákovi? Rád bych vám představil pana... No, on to umí líp. O mě mine, já jenom tak uhnu a tak spodem tu zbraň jenom protáhnu. Otče světla, teď je ta chvíle, jestli někdy, tak teď. Tak, to je o tom, že o nás nevěděli. Tak se připravte k boji. Já mám jenom 8. To máš za 10? A kdo bude mít v ruce zbraň, ucítí můj hněv. A s těmito slovy zdrhám, jak malá děvka tou chodbou. Je to marné, neuchráníte je. 70 životů! Ruprechte, hoď mi trpaslíka! Ještě tak, aby přišel Gars. To už by byla fakt jako střešnička na dortu. Já jsem vám říkal, že na vás budu dávat pozor. Jde po vás spoustu lidí. Kasu a tatu! Honem! No, skáču! Nejenom od Zlaťáka, ale i ostatní. Já nenechal jsem tě táhnout prapor stovky kilometrů. Jenom proto, abys to teďka vzdal. Borgaši! Ta kniha. Potřebujeme ho teď. Oni se blíží. Mě to mrzí. Mě to hrozně mrzí. Hrozně mě mrzí, že jsem tě vůbec pozval na ten hloupej vejlet kvůli zatraceným prachům. A v tu chvíli zjevně pro tebe začíná velice zvláštní příběh. Chlap. Vy máte rozhodně styl.